Ahoj, tady je zase Tom a CheckCard. Už jsem vám jednou ukazoval, jak ulovit hezký karty v Tesku, a tak jsem na to nějak onemocněl a pokaždé, když kolem jedu, jedu kolem Teska, tak se zastavím a podívám se, jestli tam nějaký karty nemají. Většinou, jo, ale dost často se stává, že... Že, že, tam nejsou ty cený karty už. A dostal jsem i, mi napsal koment jeden k tomu předchozímu videu, kde jsem ukazoval, že jsem v Tesku našel, jak se dají najít ty, ty vzácné karty, tak mi tam napsal, to je profláklý, to už ví každý. <laughs> ne, neví to každý. Fakt to neví každý, protože další mi psal třeba, jo, díky, to je dobrý návod, jako díky za radu. A kdyby to věděl každý, tak to tam přece nemůžu najít. No a včera jsem byl tady kousek od nás, tři kilometry je taky Tesco a já jsem vůbec nevěděl, já jsem myslel, že to je jenom v těch velkých testcích mají ty kartičky. Ne, syn tam byl nějaká něco nakupovat a říká, taťko mají tam taky ty kartičky. Říkám, no, tak se tam zastavím. No a včera s cestou z Brna jsem se tam zastavil a je to v Rajhradu, kdyby vás to zajímalo. A oni tam měli rozdělané čtyři boxy tady let z těch kartiček. OFS 2021 první série, ale evidentně už to tam někdo probral, protože, ale ne úplně dokonale, protože jsem tam našel dva tyhle balíčky, no a my se podíváme, co v nich je zajímavého, já, já jestli jste napnutí stejně jako já, ale já jsem fakt zvědavý, je tam tlustá karta, je tam tlustá karta, blbě se to rozdělává. A jinak to, co jsem našel, tak už je, je na aukru. Dal jsem je za vylávací cenu 150 korun. Ale tahle je nějaká tenčí než ty, než ty předchozí. A jsou tam kolem ní kartičky, tak to jsem zvědavý, co to bude za kartu. Protože ta předchozí, co byla, tak byla jedna. A k tomu tuším jenom tři kartičky, tady jsou čtyři. A jestli tam dokonce nebyly jenom dvě karty. Takže uvidíme, jestli je to Remlandská nebo ta Game Jersey karta. Tady máme Jakuba Klepiše, Konora Elena. A tady ještě řadovečka Jan Kolář z Pardubic a z Třince Miloš Roman. A tady to bude jak? Tohle to je... Co to je? Já to mám ze zadu. Takže, aha, Jakub je řábek, dobře, tak to jsem chytrý. Jakub je, řád, je řábek 9 ze 109, Škodovka plzeň. Konečně to není Sparta a je to teda ta Remnantská, ale je nějaká tenčí a zároveň je taková docela prohnutá, se koukám. Asi jsem nebyl jediný, kdo to zkoušel vohnout, ale ona nejde, ona se ani nehne. Jo. Ona je tak prohnutá už zřejmě z výroby, nebo jestli na ní působilo nějaký světlo, ale je tam ta remnanská, Takže dobrý, je, kdybyste ho chtěli, za 150 korun hned během tohohle týdne dám na, na aukro. A podíváme se na druhou, jak ta vypadá. Koukám, no rozdělávat tady ty balíčky je někdy docela kumšt. Ještě, že mám tady babičiny volepený nůžky, tak to můžu nastříhnout. Doufám, že to neponičím. Asi ne. Sakra, ale stejně to, stejně to nějak deblbě. Tak a tady taky je tady ta karta taková tenčí, ale jak vidíte, tak ty karty jsou tam tři. Tady byly, tady jich bylo kolik? Tady byly čtyři v tomhle balíčku. Jo, a tady jsou tři, plus jedna, mě zajímalo, jestli je, no to se podíváme potom. Jakub Plauko, František Gernát, Miroslav Svoboda a ještě jeden je tady, Aaron Chmeljevský. A my máme zase Remnansku. Já myslím, že jsou tam jenom remnanský, že tam ty džerziny nejsou. A to vypadá na zlín, jestli se nepletu. Asi se pletu. Jo, nepletu se. Jiří Kučný, PSG Berani Zlín, čtvrtá ze 109, Hele, ten, tady, tady je taky ze 109, to bylo ze stejné série. Tak, a to je tady ještě takový patch, zajímavý piece of Jersey, tady je to piece of Glau, tedy rukavice. Tak dobrý úlovek ne, já si myslím, že když si dám takhle k sobě, tak jestli je jedna tlustčiné, jsou stejně obě tlustí. Takhle, když si na ně přejedu, tak jsou úplně stejně jako akorát, že v jednom balíčku teda byly k tomu tři karty a v druhém balíčku čtyři karty. Já myslím, že dobrý úlovek, ne? Jo. No, tak taky lovte. A když něco ulovíte, poklubte se mi. Mějte se fajn, tady Tom a Czech Cards.